Tématem je zdravé domácí vaření. Ať se to nezdá, nebo můžeme si říct, že to je téma známé, tak opravdu o tom by se dalo mluvit hodiny, hodiny. Musela jsem tu přednášku zkrátit, je pořádně dlouhá. Ale tak alespoň tedy to nejdůležitější. Podstatou, proč je tedy domácí vaření tak důležité, spočívá hlavně v tom, že děti jsou tím nápodobou a to, jak se stravujeme my, tak vlastně je učíme a oni si ty stravovací návyky pak přenášejí, tedy samozřejmě i do dospělosti. A co se v mládí naučí, tak je pro ně nejvíce jakby zakořeněné a proto ta rodina jako vzor je strašně důležitá. Samozřejmě to společné stravování v rámci rodiny je i významným takovým psychologickým faktorem, že se lidé schází a tedy jedí spolu. To je velmi důležité, je to sociální faktor. Když se tedy chceme zaměřit na domácí stravování, tak je potřeba především plánovat. Vědět, nebo alespoň si tak hlavě rozvrhnout, co budu v následujícím týdnu vařit, s tím, že je dobré, pokud mám třeba školní děti nebo školkové, podívat se na internetové stránky, na jejich jídelníčky, abychom věděli tedy, co jim ta škola nabízí a případné tedy ty nedostatky nebo to, co tam podle nás chybí, tak doplnit, třeba tomu způsobit pak snídaně, svačiny nebo večeře, nedělní oběd a tak dále. Při nákupech samozřejmě ty potraviny je důležité sledovat bude na etiketách, to je jasné, s tím, že je potřeba vybírat především potraviny, které tedy mají nižší obsah cukru vzhledem k těm dětem. Pokud možno třeba malé děti neučit na takové ty dětské výrobky, ale lépe začít kupovat třeba bílé jogurty a dávat do toho čerstvé ovoce nebo džem, než tedy a priori jako první koupit nějaký vanilkový jogurt s těmi lentilkami a tak dále. Vždycky je lepší prostě léčit do toho přírodnějšího, případně tedy doma do chuti. Mladší si miluje tyhle tvarohy čokoládové, ale je právě takový jako na sladké, tak se to s nějakým posypáním, tak aspoň trochu nějakého kaka, nebo krátka, aby tedy to snědlo, protože přesně jinak by vyžadovaly jenom ty kostíky a tak dále. Takže i takhle třeba v rámci toho se snažíte ošálit. Kupovat pouze kvalitní a čerstvé potraviny, to je jasné, což ovšem neznamená, že všechno musí být bio. Navzdory tomu, že si to mnozí myslí, že pokud kupují pouze bio potraviny, že dělají pro své bližší to nejlepší. Samozřejmě ano, souvisí s tím i tak jakoby celkově ta tendence ke zdravějšímu životnímu stylu, ale samozřejmě pouze nákup biopotravy není všemocný, rozhodně ne. A pokud vám babička dá ovoce nebo zeleninu ze zahrádky, nebo si sami vypěstujete, je to úplně stejné. Respektovat zásady předběžné úpravy pokrmu, o tom si budeme mluvit za chvilku, to je vlastně už první krok, kdy já rozhoduji o výsledném množství vitaminů a minerálních látek a o tom, jestli tedy ten pokrm bude splňovat veškeré tedy požadavky na tu správnou výživu. No a mnozí lidé navzdory tomu, že nakoupí správné potraviny, všechno mají hezky naplánované, tak to uhubí tedy tou tepelnou úpravou, ať už třeba v důsledku toho, že něco převářejí nebo rozvolí tady nevhodný typ tuku, třeba při smažení, a nebo používají značné množství tuku, nebo jídla přepalují a tak dále. Takže i ta tepelná úprava je obrovsky důležitá. No a mít na paměti základní výživová doporučení, ono to není nic složitého. V podstatě bychom měli respektovat takzvané výživové desatero, které nám říká, že bychom měli se udržovat přiměřenou hmotnost, opatrně s tuky, spíše rostlinné, nepřejídat se sladkostmi, příliš nesolit a nepít sladké nápoje. Zkrátka ty zásady jsou všeobecně známé a pokud tohle mám na paměti, plus to, že bychom měli dvakrát týdně zařadit ryby minimálně,
jednou týdně alespoň luštěniny, tak ono nám to velmi usnadní potom to plánování jídelníčku, že vlastně člověk si řekne, no tak dneska udělám luštěninovou polívku, večeři třeba, já nevím, rybičkovou pomazánku a tak dále. Zkrátka je to potom, pokud mám na paměti tato výživová doporučení, tak je to jednodušší. Mluvila jsem o té předběžné úpravě potravy, jak je důležitá. Vy víte, že třeba vitamíny obsažené v ovoci, zelenině jsou hodně citlivé a z toho důvodu je důležité zeleninu a ovoce omývat v celku. Ne, že si nakrájíte vrkev na kolečka a pak ji proplachujete nebo oloupete jablko a pak se oplachuje. To s tím samozřejmě se ztratí velmi mnoho třeba vitamínu C. Samozřejmě vždycky důkladně odstranit nadmělá místa, to je jasné, pokud vidíte, že na té potravině je plíseň, tak nekompromisně vyhodit. Takže to je hlavně tak babičky nebo ta starší generace šetřivá, nepovažuje tohle za nějaký problém, ale problém to je. Dále, luštění, ty jsou velmi zdravé, velmi prospěšné, ale mnozí je zatracují proto, že se dlouho vaří nebo že je nadýmají. Důležité je vždycky propláchnout, případně nechat namočit přes noc, pak tu vodu svít, protože za ten nadýmavý efekt jsou zodpovědné tzv. Oligosacharidy a ty jsou rozpustné ve vodě, takže když je namočíte do té vody, tak ty oligosacharidy se do ní vyloubují. Pak je důležité tu vodu svít samozřejmě a vařit ji v čisté vodě. Co se týká rýže, důkladně propláchnout teplou vodou, odstraní se přebytečný škrob a ta rýže je potom hezky sypká. To je, mě naučil manžel, to jsem nedělala například. A fakt, je to dobrý. Jáhly se propláchují vždycky horkou vodou, ale opravdu nejlépe vroucí, protože na povrchu té jáhly je taková tuková vrstvička, která je žluklá a proto by ta jáhla nebo ten výsledný pokrm byl hořký. Takže propláchnou a jinak jáhly a zejména pohánka, když budete něco z ní vařit, tak nebuďte překvapeni, jak rychle bude hotová. To je fofr. Hlavně u té pohánky třeba. Jo? Ale třeba v kombinaci, ona je dost aromatická, ale v kombinaci třeba s rýží je velmi, velmi jakoby ten pokrm vyvážen. Mouka se prosadá pro obohacení kyslíkem, má by tedy potom dobře kynulat. Maso také se omývá v celku, libové studenou vodou a vzhledem k tomu obsaženému tuku, tak u tučnějších druhů by mělo být tedy oplachováno teplou vodou. Když chcete maso vařit jenom na uvaření, tak se vkládá do horké vody, když chcete vývar, tak do studené. No a co se týká té tepelné úpravy, nejvhodnější je vaření v páře, dušení a pečení na malé množství tuku. U vaření, prosím vás, tam hlavně u zeleniny nepřevařovat, pokud tedy neděláte polévku. Pokud upravujete v páře, tak také, aby ta zelenina byla chrupavá. Ono je to hodně důležité pro to, aby se uchovala takové ty senzorické vlastnosti. Všem chutná zelenina, pokud je opravdu taková chrupavější, má svoji barvu a ne převařené, rozblácené cosi. Takže i ta tepelná úprava je v tomhle důležitá. Když něco vaříte, pořád nekoukejte do hrnce, nemíchejte. Tím se tam dostává kyslík a ztrácí se vitamíny a prodlužuje se samozřejmě i doma toho varu. Vaření v páře, to je úplně fajn. A dušení také. Jedinou asi nevýhodou těchto způsobů tepelné úpravy je, že jsou méně chuťově výrazné, ale tak kdo si je zvykne na tyhle způsoby, třeba vařené kuře je úplně perfektní, nemusí být vůbec pečené, má i jakoby širší pak uplatnění v tom dalším zpracování. Pečení na malé množství tuku také v pořádku, jenom prosím takové ty přípečky. Navzdory tomu, že někteří jako tvrdí, že je to nejlepší, tak si opravdu z toho pokrmu berou to nejhorší. V případě smažení používat vhodný tuk a dodržovat přiměřenou teplotu, ne každý tuk se hodí na smažení.
Na čem se, myslíte, nejlépe smaží? Sádlo, určitě. Co ještě? No, a jaký? Jde o to, že když smažení vyžaduje vysokou teplotu a tuk, který, aby se nepřepaloval, tak nejlépe, aby byl tedy nasycený, aby měl, neměl ty dvojné vazby. Takže sádlo, to je klasicky nasycený tuk, takže na sádle se smaží dobře. Ale pozor, k té oxidaci je náchylný cholesterol, který je v tom sádle také obsažený. Nicméně tedy sádlo je dobrý kompromis, nejlepší jsou samozřejmě takové ty 100% stužené tuky, ty jsou nejstabilnější. Nejsou nic moc zdravé, ale na druhou stranu zabrání moc vzniku těch škodlivin v rámci působení těch vysokých teplot. A slunečnicový olej patří, je svým složením, má vysoký obsah těch polynenasycených mastných kyselin. A ty jsou sice velmi zdravé, ale právě vlivem těch teplot podléhají velmi ochotně oxidaci. Když to řepkový nebo rafinovaný olivový olej obsahuje převážně mononenasycené mastné kyseliny, které jsou v určité teplotě jakoby odolnější. Takže když budete smažit, uvidíte to sami, když budete jakoby, dělat to, nebo budete smažit, tak uvidíte, že se nebude vám přepalovat, bude mít lepší vlastnosti. Takže spíš řepkový anebo rafinovaný olivový olej. Ten je asi na to také nejvhodnější. No a dodržovat přiměřenou teplotu v okamžiku, kdy se vám nad tukem začne dělat dým, tak už je to samozřejmě špatně. Takže optimálně těch 180, 200, maximálně 220 stupňů. Grilování může být vhodné, ale za určitých podmínek, především mít kvalitní uhlí, libové maso, protože když máte něco tučného, tak to odkapává na to uhlí a zpátky se to naškvířené zase zanese. Takže buď používat takové ty grilovací tácky, abyste si zbytečně tu potravinu takhle neničili, nepřepalovat. Můžete upravovat i v alobalu, třeba společně se zeleninou a vznikne velmi dobrý pokrm. Alobal nevadí? Nevadí. Když máte takový ten speciální grilovací, který je silnější, netrhá se, tak v tom se to úplně perfektně dělá. Můžete udělat i rybu, protože když máte jako klasický grill, tak to rybí maso je jakoby jemné, křehké, tak by mohlo propadávat, neobrátíte ho. Ale buď na tom tácku nebo v alobalu jako úplně perfektně. Třeba i z rajčaty čerstvou bylinku, třeba tam hodit snítku nějakého rozmarinu a je výborná, jako výborné jídlo. No, takže co nejméně tuku, hodí se samozřejmě kuřecí maso, nebo jakékoliv, můžete na ten grill dát cokoliv, ale opravdu mělo by být libové. A pokud máte marinády, tak se snažit, aby tam bylo méně tuku, třeba nahradit citronovou šťávou nebo alkoholem. Pomerančová šťáva je také dobrá, tlusto kořenů, aby to zkrátka nekapal ten tuk, protože pak se všechno zase s tím horkem žárem dostává na tu grilovanou potravinu. A jiné grilování, třeba grilovaná zelenina, úplně skvělé. Ananas je perfektní, udělat z toho třeba z rikoty takový krém, taky skvělý, trochu takhle medu, no, je to dobrý. Spoustu zeleniny, prosím vás. To je základ i toho, že v rámci toho grilování přece jenom vznikají takové trochu škodlivé, nebo ne trochu, ale vznikají zdraví škodlivé látky a tou zeleninou se to kompenzuje. Jinak, když děláte takhle velký zeleninový salát, nešetřete tím olivovým olejem. Měla bych vám říct, že stačí lžička na porci, ale není to pravda. Prostě opravdu, jako v Řecku, v Itálii nebo ve Francii, nešetřete, pořádně prolejte, nepoužívejte ale ocet, ale citronovou šťávu a pak třeba stačí jenom lehce posolit a ta zelenina prostě je úplně úžasná.
Nebojte se, že dostanete do sebe spoustu energie, ona ten olej pak jakoby steče na dno toho talíře, takže to ani v podstatě člověk nejí, ale ta chuť potom té zeleniny je úplně jiná a snědí to všichni. No a jak se tedy správně stravovat? Řada lidí právě jakoby tápe, podle čeho se má orientovat. Tady to je výživová pyramida pro Českou republiku, je zkrátka perfektní, protože vám udává, kolik porcí čeho můžete za den sníst a aby ten jídelníček byl vyvážený. My se tu díváme tedy na ty jednotlivé skupiny potravin, jenom ještě k té pyramidě základ vlastně tvoří to pečivo, přílohy nebo vůbec tedy ty komplexní sacharidy. Druhé patro, zelenina, ovoce, dále jsou tam mléčné výrobky, maso a na úkol pyramidy, ne, že by to bylo tedy to nejlepší, ale naopak měli bychom konzumovat co nejméně tedy přidaného cukru a tuku. Tady je pyramida, tohle jenom pro zajímavost, takhle vypadá správná pyramida a tady, když se dívají třeba děti na reklamy, tak v podstatě většina inzerovaných potravin obsahuje převážně cukry, tuky nebo oleje. To je vrchol. Jo? Že by zrovna někde byla reklama na zeleninu nebo mléčné výrobky nebo třeba libové maslo, velmi málo prostě. To je většinou sladké tyčky. V tom začátku, já před 10 lety, nebo je to už nevím, jak dlouho, se říkalo, že by se mělo ráno snídat tak, že je to třeba čaj, plus, ale chleba s másem a s čemem. A teď už se to vlastně řeší jinak, že teď už se třeba mají dávat cereálie nebo ty jogurty, tak je to opravdu ten posun zase někam jinam. No, posun se dovoluje i to, že teda chleba s másem. Určitě, klidně. Může být tam. Může být, ale to, měla byste doplnit ještě nějakou bílkovinu. Mm. To znamená vzít si třeba hrnek mléka, nebo kakao se udělat, nebo k tomu bílý jogurt, anebo třeba si vzít tedy ten chléb, nemazat ho máslem, ale dát si na to třeba bílý koticír, nebo rikotu a na to třeba i ten džem, místo toho másla, abyste zkrátka měla tu bílkovinu. Když si nedáš... No, tak aspoň třeba těm dětem dá nějaký takovýhle sladký tvaroh a k tomu pečivo, protože ta bílkovina opravdu je tady důležitá i z toho důvodu, že když se dáte převážně sacharidovou snídani, což je ten případ, který jste jmenovala, tak opravdu to tak funguje, celý den budete po sladkém. Jo? Když to ta bílkovina opravdu vás na delší dobu zasytí a člověk nemá pak takovou tendenci jíst dál tedy sladká jídla. Já musím zrychlit. Podíváme se na ty jednotlivé skupiny potravin, zelenina, prostě to je jasné, je to bomba, co se týká vitaminů, minerálních látek, je málo energetická, kolik jí skroupáme, tolik jí skroupáme. Prostě mělo by být podle doporučení alespoň 300 gramů, když sníme půl kila, super. Nevadí ničemu. Nejvhodnější teplnou úpravou je tedy úprava v páře. Nicméně řada lidí se toho obává zeleninu vařit, ale není to tak. Třeba u dětí normálně mrkev neschroupají, ale když je takhle upravená v páře, nerozvařená, aby ji opravdu mohli držet a ne aby se jim z mrkve stal plenc, tak to potom jedí. Jsou skvělé tvarohovo-jogurtové dipy, úplně nejjednodušší i třeba ke grilování nebo takhle zelenina. Kelímek zakysané smetany, buď do toho česnek, trochu soli, nebo cibule, trochu soli, nebo křem a trochu soli. A máte opravdu super dipy, které vůbec nepotřebujete, žádné majonézy, žádné kupované. Uvidíte, jak se to osvědčí. Zeleninu používat na vaření co nejvíce, do polévek, zeleninová jídla, jako přílohu, do pomazánek, zeleninou se dobře zahušťuje. Zkrátka, kam můžete dát a mít.
Zimě se nebojte mražené zeleniny, ty ztráty vitamínu nejsou tak velké. Sternovaná zelenina. Když si hlídáte linii a máte hlad večer, tak si otevřete kuniovanku nebo nějakou sterilovanou zeleninu, opravdu člověka to dobře zasytí a uspokojí to chuť na něco takového pikantního. A když to vezmete sklenici, tak nebudete chtít ani už nic. Písaná zelenina, perfektní. Také samozřejmě kyselé zelí obsahuje i probiotika, vlákninu, není co řešit. Využívat co nejvíce druhů zeleniny. Já jsem tady měla takové slajdy, ty jsem tam musela odstranit, ale kolik opravdu člověk má k dispozici druhů zeleniny, že to si ani mnohdy neuvědomuje, kolik toho je a že se opravdu může vybrat každý. Když někomu nechutná paprika, nedávejte mu ji, ale bude jíst třeba brokolice, bude jíst salát. Kdo nemá rád ledový salát, ať jí rukolu nebo polníček. Určitě každý si zkrátka najde to svoje. Tady jsem říkala, jak tedy tu zeleninu dochucovat. Každopádně existují i salátová koření. Určitě je lepší tu zeleninu víc ochutit, než aby to ten člověk nejedl, protože mu tedy není pro něj chuťově lákavá. Dětem nabízet opakovaně, jo. Lákavě upravovat, no to je jasný. Že třeba můžete z okurky udělat očička, z mrkve, pusinku, pokud se s tím chcete vyrožit, ale ono se to vyplatí přece jednou. Mezi zeleninu jsou řazeny i brambory, nicméně je to spíše tedy příloha, ale brambory se svým složením hodně podobají zelenině. Jsou považovány za hodně sytivé, hlavně pokud jsou v kombinaci s bílkovinou, třeba takový brambora s lučinou, tvarohem nebo podmáslím, úplně super večeře, která splňuje všechny požadavky. Jsou i relativně málo energetické, jsou důležitým zdrojem vitamínu C, draslíku, fosforu a i jsou zdrojem vlákniny. Jediná je tepelná úprava. Buď v páře, anebo když už je vaříte, tak klasicky oloupané, hodit je do vroucí vody. Pokud je nakrájíte, necháte stát 2 hodiny hrnci, než se tedy člověk odhodlá k vaření oběda, tak potom ztratíte všechny ty vitamíny, vyloupují se. Doporučuje se užívat kmín pro neutralizaci nebezpečného solaninu, který se může nacházet v těch povrchových vrstvách, to jsou takové ty zelené části. Skvěle se doplňuje s celerem, pažitkou, majoránkou nebo kopřem. Brambory jsou opravdu tedy dobré i v rámci redukčních diet. Ovoce zase zdroj vitamínů, minerálních látek, antioxidantů. Pozor na džusy, které mají vlastně stejnou energetickou hodnotu jako kola třeba. Co se týká sušeného ovoce, je dobré z hlediska vlákniny, draslíku, horčíku, ale zase, pokud sníte sáček sušeného ovoce, je relativně hodně energetický, je tam hodně cukru. Ovoce je lépe kombinovat s mléčnými výrobky, abyste se zasytili. Jinak, kdo hubne, pozor na celkové množství ovoce, zhruba do těch 2 kusů za den, jinak, nebo mnozí pacienti z obezitologických ambulancí vždycky po létě, tedy navzdory snaze, chodí s těmi kilogramy navíc, protože nedokáží odolat ovoci a jedí ho hodně a obzvlášť pokud ho mají na zahradě, tak třeba jedí 10 broskví a tak dále, řeknou si, to není nic špatného, ale zkrátka ten cukr tam je. Nicméně ovoce v kuchyni má obrovské využití, dezerty za použití tvarohu, jogurtu, ricotta je skvělá, to je syrovátkový sýr, cottage sýr, třeba mascarpone také, které je tedy vlastně hodně tučné, ale když budete dělat, určitě znáte takové ty studené dorty, rozvažená jablka, puding, stejně tak se dělá i s jahodami, to je skvělý. Jahody,
šťáva z limetky a kůra, ta tomu dodá ten čmrnc. Dají se ty jahodové pudinky svaří a na ty piškoty klasicky jako u toho jablečného dortu. A pak jeden tvaroh a mascarpone, uděláte krém a prostě úplně luxusní dort. Tenhle ten recept mám oblíbený a je vytvořeno kluci v akci v té jejich knize Fit rodinka, to je fakt fajn. A tohle je úplně super dezert. Ovesné, rýžové, pohánkové kaše, vychlazené společně s ovocem, opravdu to chutná. Ovocné koktejly přidávejte ořechy, semínka, pšeničné klíčky a i ovocné chuťovky, třeba jablka se sýrem, čokoládové fondy. Dobrá svačina. Mléko a mléčné výrobky určitě zařazovat alespoň 3 porce za den. Kdo schválně sní 3 porce mléčných výrobků za den? Za porci 200 gramů jogurtu, 250 ml mléka. Dobře dělá? Dobře dělá. Stydím. Ne. Ty mléčné výrobky jsou skvělé, hlavně zdroj bílkovin a vápníků. Ten vápník nikde jinde není tak dobrý. Navzdory tomu, že se nachází i v rostlinných potravinách, tak tady ta využitelnost je nejlepší. A má ho nejlépe střebatelný. Ze sýru, co je dobrého v mléku, je v sýrek znásobeno. Pro takovou tu běžnou kuchyni je lépe používat sýry do 30% tuku, používat sýry přírodní typu cottage. Sýry typu lučina, žerve jsou dobré, ale mají hodně tuku. Takže na to docela pozor, mnozí, kteří hubnou, tak na to zapomínají a pak se díví. Lučniny obsahují také rostlinné estrogeny, které jsou považovány za alternativní lék pro léčbu klimakterických potíží, zmírňují návaly, pocení, snižují hladinu cholesterolu, působí protinádorově, brání zvýšenému vypadávání vlasů. Jsou to antioxidanty a uplatňují se i v prevenci osteoporózy. Takže luštěniny jsou právě prospěšné i z tady tohoto důvodu právě díky těm obsaženým fitoestrogenům. Luštěniny se dobře upravují třeba v plavkovém hrnci. Nemusíte dělat jenom třeba luštěninové polévky, výborná je třeba hrachová kaše, pomazánky z luštěnin, to je úplně super. Fazole uvaříte, namelete nebo rozmixujete na troše tuku, lepší je tedy sádlo, nadrobno nakrájím cibulku, dám tam kostku droždí, zamíchám pak třeba provencálské koření, dám tam ty namleté nebo tedy rozmixované luštěniny a udělám takovou paštiku. A je to opravdu úplně výborné a nikomu ani nepřijde, že tedy nemá opravdu masovou paštiku, která tedy ani neupoluje. Ale tohle to ještě v kombinaci s tím držím, opravdu to má dobrou chuť. Pluštěniny, to jsme říkali. U masa, prosím vás, maso jeste jakékoliv, jenom by mělo být libové. Červené maso do jídelníčku patří, je to ideální zdroj železa a vitamínu B12, nikde ho nenajdete. Drůbeží maso má málo tuku, ale relativně hodně cholesterolu, jak je to mladé maso, takže na to pozor. Takže není žádoucí jíst jenom tedy drůbež. Dobrý je králík, ten je třeba velmi, velmi bohatý na vitamin B12, stejně tak jako červené druží mas. U králíka jediné je, že ne každému chutná, důležité je dobře ochutit. Telecí maso velmi bohaté na zinné, který hodově, že je drahé. Zvěřina, stejně jako v věčnosti, málo tuku, ale hodně cholesterolu. Jo? Stejně tak právě u těch věčností, které ale alespoň jednou měsíčně by v tom jídelníčku měly být právě pro velký obsah železa a vitaminu B12. Děti, mám zkušenosti, mi třeba dušená játra nesní, to je tohle. To nevím, kde na to chodí, ale prostě takhle reagují. Ale játrové knedlíčky v polévce, tak to je chutná. A ještě knedlíčky. Mrky. Ale
Takže to právě i pro ty děti volit různé tedy formy hranu právě. Ryby, naprosto perfektní. Jednak obsahují masné kyseliny řady N3, které jsou prevencí kardiovaskulárního onemocnění, snižují hladinu cholesterolu, zabraňují srážení krve. To je hlavně u lidí, kteří mají tendenci ke vzniku těch trombóz. Působí protizánětlivě a jsou důležité pro vývoj nervového systému a zraku. Ryby mají také lehce stravitelné bílkoviny, ať už se jedná o sladkovodní nebo mořské. Obsahují jod, pokud se jedná o mořské ryby, vitamin A, D a selen. A sardinky jsou skvělým zdrojem vápníku, pokud je tedy konzumujete s tou kostřičkou, která ničemu samozřejmě nevadí. Uzeninám se vydívejte, je to prostě tuková bomba. Nicméně, pokud někdo miluje uzeniny a nedokáže si je odepřít a šunka ho neuspokojí, tak alespoň omezit množství. Když si někdo dá na chleba dvě kolečka vysočiny, tak se taky nic nestane. Je to lepší, než aby se trýznil a pak snědl 4 klobásy. A jenom chci tady kolegyni říct, já jsem byla včera na zdravých potravinách a úplně vyloučili ze všech obchodních řetězců lovecké salámy, dejte se na to pozor a hlavně nekupovat věci z Polska. Jo, jo, tam to jsem četla. No, ale myslíš, že je to tam, tohle je tam vždycky nějak nenápadně daný, tady na těch opalech. Jo. No, takový tavený sír byl planík, taky polo a špatný. Pardon. Ne, to je dobrá poznámka. Mě to navádí k tomu, že je opravdu důležité sledovat ty údaje na potravinách a spíše tedy tu kvalitu, než před nějakými neznámými značkami. A ten řezník, já si myslím, že už si dávají pozor, že to je nejhorší. Ale ty uzeniny, nejhorší tedy je, když si někdo namaže chleba s máslem a na to ještě tu uzeninu, to už je trošku jako brutální. Na druhou stranu, když dáte trochu nasekaného salámu do hromady pomazánky, tak se nic nestane. Jinak dietní a tak dále, to je úplně všechno, je to stejné. Jo? Když kupujete třeba šunku s 20, aby měla co nejvyšší obsah masa. Obiloviny, zdroj energie, pokud máme celozrné, tak samozřejmě řadu vitaminů, minerálních látek. Já jenom tady chci říct, že vlastně obilovina není jenom ječmen, žito a hlavně pšenice, ale je to i pohanka, oves, jáhly, což je vlastně prosné zrno, kukuřice, amarant, quinoa. Amarantová mouka je třeba výborná. Vločky, nekupovat jenom ovesné, jsou i žitné, pohankové, otruby, kuskus, otruby ne, ale dětem. Je to fakt vláknitá bomba a u dětí ten vyšší příjem vlákniny snižuje střebávání vápníku a železa a není to pro mě tedy úplně... To i třeba, když mají alternativní způsoby stravování, nějaké vegetariánství nebo nedej bože veganství, tak to je úplně pro děti nevhodné. Má to spoustu toho, té vláknité potravy, která jim zaplní ty žaludečky a oni už pak nemají jakoby místo na tu plnohodnotné potravy. Tady jenom je porovnání celozrné a bílé mouky z hlediska tedy těch jednotlivých nutričních látek, že opravdu tedy ta celozrná mouka je mnohem výživnější z hlediska třeba obsahu bílkovin, ale i tuků, vlákniny a tak dále. Tohle je denně doporučená dávka. Cukr a sladkosti, nelze se jim úplně vyhýbat, prostě už i mateřské mléko je sladké, takže to je jasné, že to děti mají rádi i dospělí, mají s tím spojeno určitou pohodu a sladkosti nebo sladké opravdu jakoby tak kolejší. Ale když už sladké, tak alespoň ne, dorty s máslovým krémem, plněné sušenky a oplátky, smažené kobliny, sladké nápoje. Jinak do toho k tomu dětství samozřejmě to sladké patří a vhodné jsou různé ty tvarohové dezerty, ty jsem se ztratila, mléčné koktejly, pokud si je ty děti připraví sami, tak vězte, že je to sní.
jo, sice je to o nervy, teda je ustát v té kuchyni, ale vyplatí se to. Tvarohové zmrzliny, i doma vyráběné, piškotové zápusky, domácí puchty, koláče, vyplatí se péct prostě. Vyplatí se to, člověk ví, co do toho dává, může regulovat množství cukru, tuku, jaký tuk, tuku samozřejmě. Třeba na pečení se hodí hera jako rostlinný tuk. A pro děti je třeba dobrá čokoláda na vaření. Je to lepší než nějaké třeba bílé čokolády nebo úplně neopatky. Takže určitě, no, sůl, pozor hlavně na uzeniny, tavené síry, krekry, čipsy, solené a oříšky, instantní pokrmy a kořenící směsi. Všimněte si, že mnohdy na těch kořenících směsích je na prvním místě ve složení sůl. Člověk by čekal nějakou bazálku a onovou. Takže tohle, a to by tedy děti neměly vůbec. Tohle jim nedávat a to by měly tedy co nejméně. Vyplatí se třeba udělat, když nějaké krekry nebo místo čipsu, je to rychle udělat třeba z celozrnné mouky nebo půl na půl, takové tyčinky vždycky uválí, dát do toho jeden tvaroh a posypu sezamem nebo mákem. A víte, co taky dobrý? Čipsy z mrkve a mrkve? Jo, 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 to je dobrý. To je dobrý, to je taková novinka z té řepy nebo... No, to jsem nedělala, zkoušela jsem. No, to je taky dobrý. Jak snížit sůl, kořeny zelenými na těmi bylinami, zeleninou, případně ovocem a hotová jídla nepřesolovat, někdo má ten zvyk, tak slámku, pokud možno ani nemít na stole. A děti opravdu by měly co nejméně solit. Podporuje to chuť k jídlu, třeba pokud děti mají sklon k nadváze nebo i dospělí, tak pokud možno méně solit. Bylinky a koření jsou úplně super, není bylina, aby na něco nebyla, platí to i pro tyhle ty zelené nátě, jsou plné vitamínu C a hlavně tomu dají šmrnc. Používat je samozřejmě co nejvíce v syrovém stavu. Perfektní jsou lidé polévek, to má úplně jinou dimenzi, když tam nasekáte slibečku nebo petržele nebo všeho. No. Doba pečené chleby a pečiva, to je taky dobrý, kdo to dá. A černá oliva nebo sušená. Nebojte se kupovat i takovéhle věci, prostě to do toho domácího vaření patří, aby to mělo tu chuť, aby to bylo něčím netradičním. A když se říká, že olivy mají hodně tuku, nebo tak prostě nesníte toho kilo. Z rostlinných olejů pozor, není z hlediska energie rozdíl, jestli máte tuk rostlinný nebo živočišný. Všichni mají stejné množství energie. Sádlo má stejně jako olej. Jediné je, když si kupujete třeba margaríny, tak tam to množství tuku je regulované. Že je většinou třeba flora nebo tyhle ty margaríny mají kolem 70% tuku a light formy mají i 25%, což je obrovská výhoda, že vlastně člověk může si takhle snížit množství tuku. Namazání se hodí úplně perfektně na přípravu pomazánek. Nehodí se na pečení, nehodí se na tepelnou úpravu, protože je tam voda samozřejmě, takže na to nic neupravíte. No. A teď se dostáváme k tomu, jak by měla vypadat tedy, jak rozdělit ten celkový energetický příjem během dne. Snídaně by měla hradit těch 20-25%. Přesný dávky po 10%, nejvýhodnější je oběd, večeře kolem 20%. Snídaně by měla být opravdu, jsme ji neměli opomíjet, snídat zhruba 2 hodiny po probuzení. A studiemi je prokázáno, že opravdu, kdo snídá, je štíhlejší. Zajišťuje i dobrý nutriční stav, že vlastně člověk má, ten, kdo snídá, má více vitaminů, vlákniny, je zdravější. Je důležitá pro paměť a učení, protože po té noci, kdy člověk hladový, potřebuje doplnit tu energii pro mozek a přináší i dobrou náladu. Třeba vločky obsahují aminokyselinu tryptofan, ze které se vytváří serotonin jako hormon dobré nálady. Co snídat? Žitný chleba nebo vůbec jakýkoliv chléb, tvarohová pomazánka, pokud snesete zeleninu nebo aspoň třeba z té kůžusu.
omáleta s bílkem. Celozrnné cereálie s jogurtem. U těch cereálií, které kupujete, sledujte množství přidaného cukru a obsah soli. To je důležité, že řada těch cereálií má vysoký obsah sodíku. Takže na to pozor. Samozřejmě asi nejvýhodnější jsou třeba vločky se sušeným ovocem, rozinkami, jako klasické, ale zase třeba u těch dětí je někdy horší jim je dát, ono ty se jim už koušou i tráví. Takže i ty dětské snaďové cereálie, ano, ale jak říkám, sledujte tyhle faktory. Přesné dávky pro dospěláky stačí kousek ovoce, zeleniny, k tomu mléčný výrobek, u dětí tam ta svačina musí být vydatnější. Důležité je, aby dobře vypadala, abyste měli hezkou krabičku, hezkou lahvičku, protože ty děti se mnohdy pak stydí vytáhnout tu svačinu, že ji mají někde jenom takhle v obrousku a lobalu. Je to prostě hrozné, ale na tohle se hraje. Takže když chcete, aby svačili, tak prostě i to být vytuněný, aby to bylo hustý. Hezký kelímky třeba na jogurty, na pomazánku nebo jako skleničky. To je důležité. Pak tam můžete dát jogurt, pomazánku, k tomu pečivo. A měla by být ta svačina pestrá, zelenina. Děti milují, když to křupe. Mají rádi zeleninu nakrájenou na proužky, víc než na kolečka. Je to zajímavý, ale je to tak. Takže aby to pro mě bylo atraktivní. Příklady přesný dávek. Vy vlastně můžete dostat i tu přednášku celou, já bych nezdržovala. Třeba ideální je i pro dospělé ovoce, k tomu sýr, červená paprika, koticír, skvělý salát s jogurtem, mysli tyčinka jogurt, malíšovský salát a pro děti k tomu i kus pečiva. Může být třeba slabě namazaný rostlinným tukem nebo máslem. U másla je jedinou nevýhodou ta horší roztíratelnost. Jinak máslo v dětském věku určitě dobré. Kousek domácí buchty, k tomu jogurt, mléko, také může být jako svačina. Aspoň to ty děti neláká tolik jít a koupit si něco sladkého. Takže ani toho domácího pečiva se nebát vůbec ne. Svačiny, odpolední svačina je podobná dopolední, ale může být vydatnější. Určitě by neměl chybět mléčný výrobek. A pamatujte, že odpolední svačina je zárukou nebo je prevencí večerního přejídání. Platí to jak pro dospělé, tak pro děti. Že kdo odpoledne snídá a svačí, tak opravdu potom nepřijde domů a nesní, na co přijde. Takže nebát se i to, aby ta svačina byla vydatnější, třeba sklenice kefíru i ochuceného, k tomu buď ovoce nebo kousek pečiva, puding a tak dál. Takže určitě svačit. Obědy vhodné jsou třeba polévky, hlavně pro dospělé, pokud jsou sytější. Oběd nemusí být teplý, stačí třeba těstovinový salát s kuřetem, vejcem, rybou. Určitě jediné, co by mělo platit, vyhýbat se smaženým jídlům, smetanovým omáčkám, když se stravujeme někde tedy mimo domov. A děti by měly chodit do školních jídel. Tam opravdu mají zaručeno, že dostanou to, co potřebují. Někdy je to problematičtější, nechtějí, ale pokud to jde, tak aby chodili domů. Jinak, aby měli doma připravené jídlo. Příklady obědu, ryba, restovaná zelenina, zeleninové nákypy, rychle opečené maso se zeleninou, brambory, ta zelenina může být samozřejmě i dušená, třeba fazolový guláš, houbové risotto se sýrem, palačinky s tvarohem, ovoce. Důležité, aby to bylo pestré. Večeře nemusíme jít naposledy v pět, poslední jídlo by mělo být 2-3 hodiny před spaním. Pokud máte hlad i později, zeleninu nebo mléčné výrobky. No, příklady třeba kuřecí risotto, zeleninový salát, těstovinové saláty, saláty na milion způsobů, té zeleniny klidně hodně a nezapomíná na bílkovinu, jinak budete mít hlad.
a klidně na té velikosti přílohy šetřit. No a pěkný režim, příjem tekutin 1 až 1,5 litru tekutin, neplatí tedy to, že člověk musí vypít 3 litry, to není ani žádoucí. Samozřejmě pokud vypije, má žízeň, je horko, má teplotu, hýbe se, tak ano. Pitný režim je zvlášť důležitý pro děti a staré osoby. U dětí pak poruchy soustředění, únava, je tady i vyšší riziko třeba úrazů, jak mají pak zhoršenou koordinaci. A u starších osob to může třeba vypadat jako mozková mrtvice, že nemluví, jsou zmatení, to způsobí i mírná dehydratace. Takže dětem a starým lidem navzdory tomu, že nemají žízeň, chodit a pít. No a na závěr, nechte děti pomáhat v kuchyni. Opravdu, to je základ toho, abyste je vedli k tomu správnému jídelníčku. Plus to, aby vy jste šli příkladem. I když nebudou chtít kroupat mrkev i strajčat, ale když uvidí, že vy je jíte s chutí, tak se vám to vrát, prostě oni začnou. A zase nemůžeme od těch dětí chtít, aby jedli zeleninu nebo jedli zdravě, když teďka si pravidelně jí doma párky a my dětem tedy dáme fazovat. To prostě nefunguje. Musí to u nás vidět. Jíst u jídelního stolu, křídle nedělat jiné činnosti, prostě vypnout televize. Navzdory řevu, který je tím provázán. Prostírat, užívat hezké nádobí, když se vám známí, že děti na ocení, oni si toho všímají a registrují i to, že třeba je slavnostní prostředí, když jsou svátky, všechno tohle je důležité. A jakoby i to tmelí tu rodinu a posiluje ty správné stravovací zvyky. Inspirujte se pokromě cizích zemí, já třeba miluju libanonskou kuchyni, která je úžasná. Jsem se stala závislou na rukole, kterou pěstuju v Kvantech, protože ta je vynikající. Akorát u rukoli, když ji podáváte, nedávejte na to ocet ani citronovou šťávu, nebo vám zvadne. To je jinak je skvělá. Nevařte příliš složitá jídla. To je prostě, když vy pak strávíte dopoledne v kuchyni, za 10 minut je po všem a pak to zase všechno mejete, tak já už to tam nenávidím. Takže aby přece jenom to jídlo trochu odsýpalo. Vaření si užívat, jak říkám, vařit i podle vlastní fantazie a prostě nenutit se do něčeho, když nemám ráda, já nevím, věci na kari, tak to vařit nebudu, nebo nebudu dělat, já nevím co nevařím. Moc nevařím omáčky, nevím. No. A pokud zavádíte novinku rodině, to neříkejte. To je zajímavý, proč? No, protože já zase nedává to dneska. No jo, protože pak jsou nedůvěřiví. No, tak to máš. No, a opravdu pak už jako k tomu přistupuješ, že zase si něco, no, ty tvoje experimenty. A pokud se vám něco nepovede, tak to taky neříkejte. Takový to, když už nesete na stůl, jsem to přesolila, ale jo. Nebo není to ono, tak hned se vám to vrátí, já to nechci. Takže dejte si na servisku. A internetové odkazy, kde najdete i recepty. Já vám děkuji za pozornost a máte-li nějaké otázky, ptejte se.